Ještě ne. Jo, hodí všechno. Ne. To nejlepší. Já to pak sestříhám. Jak jako... Tak mají Jaké špičaté. Teda pořádnou koví uděláme, vole. Pičo, pořádné melouny, vole. To je kráska, že? Co? To jsou nelinný kozy. Já ho nesu odtěnu, aby to měl. Ty se jdeš do kapsy, protože já jak budu skákat, tak... Piču, já pořád Udělej tady ty oblouky, tak a tak. Oblouky, pičel, já jsem architekt nebo co, vole. Takže nejsi. Bo ti nakreslím obrázek. Já mám taky špičata a nikomu to nevadí. Se pěkný urval kozu, Mám blbý závěr, to... Už je to stmavý. Má se jak prdel, Jo, teďka je to tmavší. Já to svoje domov, kdy se vole. To máme louny, vole. Nechej to ukázat. Je tady, když si spíš, vole. No. Pičo, to jak neli, vole. Je to čivé kozička. Nehubí tu piču tolik. Takovou díru nemá nikdo, vole. Prostě tady brada. Tak, vidíš tu Maxi, toč tu brada. Toč tu brada, vole. Vidíš, jo. Jo. Ještě druhou, to. Tady pičo, jestli tu pošleš na pse, vole. Co? No co asi, vole. Víš, protože jsem to posílal. To je tam. Ale nejsi zase takový. Nic, jdu to šukat. Počkej. Já nejdu. To je dílo. Ty víš, co mi dělalo? To je vole. Já jí zavadí po. Je to takový idiot prostě. Jupala, bro. Počkej. Já jí kousu klitoris. A jo. Ču na to, vole. Počkej. Ču na to, vole. Tady už je skákat. Ale volivku jako vlastně viděl. Ha ha ha!